koho máš zase vztek? Na tebe! Na mě. Jo? Na tebe! A co jsem ti udělala? Co jsi měla s Meťafou? Co s ní máš co mluvit? Co jsem za tebou leze? Za mnou. Jo, za tebou. A kdo ti to povídal? Kondrová sestra mi to řekla. To je lež! Lež! Lež jak věž. Přišel jsi namluvat keku. A pak šel vysrávat svou sestrou. A koupil jí dýni. Dýni? Jo. Ty tady se rozešel s účetem, to ti snad stačí. Rozešel se s mojí sestrou? A proč? Že jsi udělala známost Smrťafou. Tak co s tím já mám společného? Vážně jsi Mrťafa namluval Lučetu a ty tady se s ní rozešel? No jistě. Ještě mi nevěříš. Mizero jeden! Nevěříš mi u mojí osvětě? Já ti má tak ráda. A tolik tě pro tebe navrátil. Proč mi namluvili ty klepy? No, chtěli se udělat hezky, tak na co ti vypsí hlouda? My jim neděláme ani tohle a oni by nás utopili na říci vody. Ale až přijdou domů! Až přijdou domů! Někdo jde! Ticho, nikomu ani mu! Co je? Co tady děláš? Tak, co jste mi přišli říct? Poslouchej! Jsem moc, slyšíš? Co si ještě vymyslíte? Honem odsaď, honem troubo! Co je, co zas máte? Honem, když se schovat, sebe se a uteč! Když mi řekli, že z toho nic nebude. Nic jim nevěř, chtějí tě zničit! Byli jsme u soudu a nechtěli nás ani slyšet. Je přijali a nás vyhodil. A on se tam byl s vyšetřujícím díl než hodinu. Budeš k soudu. Půjdeš do basy. Sebe se a uteč. Takhle ty na mě takhle člověka zničit? A co se stalo? Zdržovat mě tady, abys mě přivedla do neštěstí. A kdo ti to říká? Kdo ti to říká? Já mu to říkám, já to říkám. My víme všecko, všecko víme. Utíkej! Díky, že uteču. S tebou si to vyřídím. Pozorni, práce, utíkej od toho. Mlčte, není se čeho vám. Mlčte! Přišel za mnou Bohu Vyčenco, že mluvil s panem soudcem. Všecko se srovná. Můžem zas mezi lidi. Slyšíš to? No co jsme povídali? Tak kdo tu, že? Kdo tě chce přivést do neštěstí? Co se vám zdálo, co jste si to za svý fantazírovali? Kmotře Vyčenco! Kmotře! Tak už je všechno v pořádku, kmotře Vyčenco. Nic není v pořádku. To nic není v pořádku. Ne a ne přimět ho Jankovitýho osla Brťafo, aby vzal žalobu zpátky. A dokud nevezme žalobu zpátky, nemůže být nic v pořádku. Slyšíte? Neříkali jsme to? Vůbec nic není v pořádku. Slovojme něco. On nevěřte se schovat. Já považujte se mezi lidi. Ježišmarja, ty koronace. Já si tady můžu dělat, co chci. No tak, ještě to neskončí. Ty nemáš strach z četníků. Já nemám strach z nikoho. Byl jsem u vyšetřujícího. Dal si mě předvolat a řekl mi, že si můžu chodit, kudy chci. Abych si s tím nelámal. Tak si chodím, kudy chci. Tak na to něco řekni, jestli ti nedošel dech. Neříkali jsme vám, že s námi vyšetřující drží. Patron, to je Platejc, nebo Sardinka a Titana na Tarantule půjdou okamžitě se mnou k panu soudci. Jo, ženská nešťastná, co s námi bude? Tady jde vidět, co se může dát na ty vaše řeči. Ani je vidět, jaký je spolehnutí na toho vyšetřujícího žvanila. Kdo pak mě to tu tak poctil? To ona. Co chtějí na našich mužských? Co s nimi chtějí dělat? Nic! A vyšli se mnou a ničeho se nebáli. Já držím slovo. Slíbil jsem, že to smíří. A pan soudce přenechal ten případ na mě. Jděte k motře Vyčenco a najděte Mrťafy. Přiveďte mi ho stůj, co stůj. Když nepůjde po dobré, řekněte mu, že půjde po zlé. Jak poroučí, blahorodí? Bebo, patrone Tony. Pojďte mě doprovodit. S váma vždycky k Orse. S váma je člověk vždycky bez starostí. Na schranu, Orse, to... Ještě se zlobíš? Ale co tě vede? Nech to. Nech toho.